Science fiction je dodnes oblíbeným žánrem nejen v literatuře, ale taky v seriálech nebo ve filmech. Někdy se předpovědi scénáristů a filmařů splní, ale častěji ne. Častou chybou je předpoklad, že se jisté události nebo technologie objeví dříve, než k tomu skutečně dojde. Mnoho starších sci-fi filmů pracuje s naší současností jako s technicky vyspělou budoucností a některé se tak úplně netrefily. My zde proto přinášíme top 5 sci-fi filmů, kde naše současnost byla vzdálenou budoucností. Páté místo. Pacific Rim. Hlavní děj filmu se odehrává v rocích 2020 až 2024. Poté, co z Pacifického oceánu začnou vycházet mocné gigantické příšery zvané kaiju, se lidstvo rozhodne postavit gigantické mechy. Protože to je zjevně nejlepší způsob boje proti přerostlým ještěrkám. Z nějakého důvodu je musí pilotovat dva piloti, musí být neurálně propojeni a někteří z nich jsou očividně nukleární a analogoví. Ať už to znamená cokoliv. Jo, film toho, co se týče logiky, moc nepobral, ale rozhodně to byla spektakulární podívaná. Čtvrté místo. Sherry 2000. Futuristické Spojené státy roku 2017. Ano, to bylo před 3 lety. Jsou rozděleny na civilizovaná města a postapokalyptické pustiny. Společnost je přehnaně byrokratická a přesexualizovaná. Jenomže prostě se s někým vyspat vyžaduje několikastránkové smlouvy, ověřené právníky a většina lidí prostě preferuje sexboty. Hlavní hrdina Sam má starý model Sherry 2000, jež se porouchá a jeho jediná náhrada se nachází ve starém skladu za hranicemi města. Aby ho získal, spojí se žoldačkou Edith. A víte, jak to jde dál. V průběhu filmu Sam získá, co chtěl, ale uvědomí si, že Edith, žena z masa a kostí, je prostě lepší než umělý robot. Třetí místo. Návrat do budoucnosti 2. Druhé pokračování časocestovatelské trilogie přesune Martyho McFlye do vzdálené budoucnosti roku 2015. Lidi se místo běžných věcí oblékají do kuchyňských spotřebičů. Teenageři jezdí na hoverboardech a obouvají si samozavazovací boty. Lidé jezdí v létajících autech a v kinech běží holografické čelisti 19. Ta poslední věc je vzhledem na všechny ty rebooty a pokračování starých filmů asi nejblíže pravdě. Ale tu módní vlnu jsme už prostě zmeškali. Druhé místo. Blade Runner. Film natočený podle známého románu Philipa K. Dicka nás přesouvá do roku 2019. Létající auta, lidi žijící v obrovských metropolích a konstantní déšť jsou zde každodenní normou. A taky umělí lidé zvaní replikanti vytvoření za účelem práce. Rick Deckard je bývalý policajt, teď lovec neposlušných replikantů zvaný Blade Runner. Jeho snaha o nalezení čtveřice ilegálních replikantů ho zavede na různá místa a do pochybných situací. Na konci filmu spolu s Deckardem pochybujeme o všem, kdo je a kdo není replikant, co přesně znamená mít duši, nebo jestli je samotný Deckard vůbec člověk. Jo, byl to skvělý film. První místo. 2001. Vesmírná odysea. Spisovatel Arthur C. Clarke a režisér Stanley Kubrick si vysněli technologicky vyspělý svět s vesmírnými stanicemi, komerčními lety do vesmíru, živými videohovory, měsíční základnou, vraždícím superinteligentním počítačem a tajemným mimozemským artefaktem. A to vše umístili do roku 2001. My teď máme rok 2020 a ze všeho, co film ukázal, máme akorát tak ty videohovory. Jo, a taky umělé neuronové sítě, které nás jednou možná zahubí. Ale na to si ještě pár let počkáme. A to bylo 5 filmů, ve kterých vzdálená budoucnost je naší přítomností a nebo i minulostí. Pokud jsme zapomněli nějaký váš oblíbený film, napište nám o něm do komentářů a nezapomeňte na like a odběr, protože za týden je tu další Top 5.